Takže čau lidi, já vás vítám u další videa a dneska je to opět ze hry Beat Battles, je to minihra na Robloxu a už nevím kolikátý díl máme z této hry, ale je to super hra. A já jsem si tady připravil nový skin na Halloween, je úžasný. Můžete to získat zadarmo, všechno tohle. Stačí, když dáte marketplace a dáte tam za free, aby to bylo a vyskočí to na vás. Nebo si můžete rozkliknout můj profil a vzít si to z mýho profilu, ale to je jedno. Co dneska je v plánu? Udělat hodně dobrých profitů, takže třeba tady ne, ale tady taky ne. A máme něco u sebe, počkej, jsem nechtěl. Nemáme nic u sebe, tak jdeme do aukce a půjdeme tady do týdle. Doufám, že tam bude trezor, abychom si ho mohli otevřít. Takový menší opening a tady... No. Uvidíme za kolik... Jo, 350, hele. Tam 400 a možná víc ne. Takhle by to bylo asi nejideálnější, jak jen to jde. A jo, je to naše. Super, jdeme teda na druhou garáž. A tady to je za 140 a velká bedna. To bude tak... Jak přemýšlím, tak do 750 to beru. A asi to vezmeme o 100 míň. Takže za 650 to by bylo nejideálnější, protože nám zbyde 750, pokud počítám správně. A tady to bude tak za litřík, což asi my nebudeme mít, no. Teďka co nejvíc musíme naházet to tam a pokud to bude teďka za 700, takhle, tak to bude fakt super a budeme mít všechny tři a zbyde nám pajda. Jo? A máme všechny tři, takže tady uvidíme, jestli je v profit. OK, 20, 100, nice. A jo, jsme v profitu, 292 profit. OK, tak to je super. Tady bude taky profitek, je to profitek. Je to dosti značný profitek a tady určitě 100% bude, protože je velká ta truhla nebo krabice. A jo, jsme v profitu 800. Oh my god, je. Já můžu jenom dvě věci. Oh no. To je škoda. To je velká škoda. Hele, tady... OK, no, beru to. Tady nahodíme tohle a tady sekačku. Půjdeme na další aukci a... Počkej. Tak půjdeme sem. Se připojit. Doufám, že nás to pustí. A jo, pustilo nás to, ale s menším počtem peněz. Tak to je scam. Hele, do litříka beru. Víc ne. 900 nejideálnější. Ukaž to. Tak pojď. A je to naše, yes sir. Oh my god. Jinak zapomněl jsem říct, abyste měli dát like a odběr. A dole v popisku máte můj Instagram, dejte mi tam follow a 1800 to začíná, ježiši. Já si myslím, že tady profit jako nebude, takže já to neberu. Jo, neberu to. Za 2000 to už je fakt moc. Ale tu třetí chci jako 100% koupit, protože to koupíme do 800. Jo, aha, on to začíná na 800. Tak to vezmu. Proč ne, že jo? Jo, a je to naše. Boom. Yes. OK, zbylo nám 2228 a uvidíme, jestli tady je profitek, ale jo, 318. Tady jako nevím. Ale jo, je tam ale velký profit, 728, tak to bych vzal, tak bych byl šťastný, ale bohužel. Ale tady taky velký profit, takže nice. Beru takhle tohle. A
Oh no, tu musíme nějakou věc opravit. No, tak půjdeme opravit dynamit. To jsem šťastný, že ho vlastním, fakt jako hodně. A počkej, kde je ten repair shop? Tady je repair shop. Tak jdeme dovnitř a já tu jdu teda nechat opravit a jo, za 4 minuty, jo. Počkej, abych vám to střihnul, ale jako za 4 gemy. OK, beru to za 4 gemíky. Je jich škoda, měl bych to jako šetřit na vylepšení tady mého úžasného, nádherného tady shopu. Nebo bazaru. A jo, jdem tady placenout ten dynamit. Třeba sem, tak. A jdeme do další aukce. Takže tady semhle. Počkáme 3 sekundy. Jo, a jsme tu. Takže. OK. Ale tohle je zajímavá krabice, velká. No, uvidím, až se to nějak tak jako zastaví. A 2000 beru. No. Já nevím. Ne, neberu. Ne, to už je moc, to už je moc. To asi jako ne, já nevím, jestli tady bude profit. Uvidíme tu borku, až to bude kontrolovat. Ale máme tady safe, ale ten já jako nechci otevírat, abych zbytečně neplýtval kemíkama. Takže ho nebudu brát. Prodám ho. A tohle za 1300 by to bylo dostatečně dobrý. A je to naše, yes sir. OK, jdeme na třetí garáž a tady to vypadá, že bych to bylo tak do těch 2000 asi maximálně. Minimálně tak litr. A mám pravdu? No, nemám pravdu. Maximálně 950. OK. Tak jo. A tady bude jako asi 100% profit možná. A jo, je tam 100% profit. Tady, jo, to je ještě taky naše. A zajímá mě ta borka. Kaž to. Já tam profit. 380, tady, jo. No, neměla. Já jsem to věděl. To nemám brát. Taky, že jsem měl pravdu. Já jsem nejlepší. OK, dobrý den. Tady nahodíme. Hej, dost. Tady nahodíme couch. Ne, nechci 8%. Ještě minus 8%. Uf. Hrozný tohle. No, půjdeme do asi další aukce. Doufám, že tam bude další profit, jako když jsme šli poprvé. Na ty 3 garáže a tohle bylo za 400, tohle taky ne, tohle max 2000, víc ne. Ještě to jako vezmu 1800, bral bych to. Jo, aha, já můžu skákat, lol. Jej. OK. Jo, lol. Lol, já jsem tady. Jo, on taky už chodí. Tak jo, 800 beru. 850 taky beru. Pojď, už to bude. Ale no tak. Dělá schválně. Počkej, to už je moc, to už nechci. To jako... Až takový blázen nejsem. To ať si nechá. Jdeme na další garáž. A... Jo. No, tohle bude tak max 1000. Ne. Pokud ten bacon nebude přidávat víc a víc a víc. Jasně, že bude. Hashmade. No, 1300, to jako...
No to už je moc, já už to neberu, já už to nebudu brát. Ať dá, prosím, byt. Nedá byt, protože to je... Já nenávidím. Ale jo, já doufám, že tam bude profit. Jinak je to podělávač, je to hajzol. No, tohle je jeho, profitu, naštvaný. Jsem tam musel být s takovýmhle cápkem. No, minusem. 350. To není možný. To není možný. Neberu. Já tady můžu. Slope. Jo, a víc nemůžu. OK, já asi tady to ukončím. Doufám, že se vám líbilo tohle video. Nezapomeňte dát like a odběr. Dole v popisku Instagram. A uvidíme se u dalšího díla. Takže čau.